dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tak já mám úplnou matlaninu v hlavě s tou Evropskou ústavou, protože mě šlo o to, ať se to přijme, ať už jsme tam, jako ať nás vezmou ve vší tichosti, protože já vycházel z toho, že jsme chudší, než oni jsme, že by nám zničili naše pěkné zákony a právo, to moc nehrozí, že by byli nedemokratický, na rozdíl od nás, když oni mají demokracii 40 let a my 15, taky nehrozí, tak jsem si říkal, to by bylo fajn, kdyby jsme tam nějak se prošťouchli, což se v podstatě povedlo a stačilo ještě tu ústavu a byl by klid. Oni to ale nevzali, protože se bojí těch chudejch, jako jsme my, a jim hrozí, že přijdou o pracovní místa, protože tam vlítneme my. Čili je chápu a nás trošku nechápu, protože nám prej hrozí, že ztratíme identitu. Ovšem, já třeba identitu nejím, do identity se neoblíkám a identitu v práci neděláme, jak je rok dlouhej, čili jsem si říkal, jestli náhodou u nás ty, co jsou proti té ústavě, nejsou proti nám, ale to je můj názor, jenom takový přátelský. Tak se podíváme, co nám přinesl tento týden. Psi a kočky útočí na soudy ve Spojených státech. To je zajímavá věc, ale musím to dovysvětlit. Tady jedna babička se obrátila na soud, když jejího černobílého kocourka Joffyho rozsápal sousedův pes. Soud vyčístil Joffyho citovou hodnotu na 30 tisíc dolarů. K ním přičetl 15 tisíc za emocionální újmu, kterou babička utrpěla, a navrch přihodil 480 dolarů na pokrytí nákladů kocourova pohřbu. To mně přišlo, že u nás takovej český manžel nebo český chlap stojí jako pohřeb amerického kocoura možná. Jiný svět, jiný mrav. Sexy tanga, že nám škodí. Sexy tanga, takový ty velmi pěkný to. A co mužům? Ve Francii útočí tetřevy na lidi, to jsou celý Francouzi. Starostové obcí chtějí brát doživotní rentu. No, to chceme všichni. A nebudou to brát asi ani starostové, ani my. A vicepremiér Jan by rád zrušil pevný věk odchodu do důchodu. Jo, já myslím, že by se dalo najít řešení. Kdo by měl nárok na velký důchod, tak by šel později. A kdo by měl nárok na malej, tak dřív. A nebo je další ještě varianta, radikální důchody zrušit. To myslím, že je šance největší. To se shodnou všechny politické strany napříč. Tak. A teď dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je čtyřnásobná olympijská medailistka a mistryně světa Kateřina Neumannová. Dobrý večer, já bych to s váma jenom prolít, Kateřino, ty vaše nejdůležitější úspěchy, čili třikrát stříbro na olympiádě. No, jednou bronz. Jednou bronz a teďko čerstvě mistrovství světa, že jo. A jinak jste prej nejúspěšnější lyžař naší republiky minulého století. A teď jste ještě nějak tak lyžařka a druhá věc česká i československá, podle mě. A teď jste královna bílé stopy, nebo jak se tomu říká? No, tak těchto titulů mám víc, těch víc, si tolik necením. No. Ne, já jsem se koukal na vaše webové stránky, kde máte všechny ty vaše vyznamenání a to jsou tabulky, to vypadá jak statistika. Jo. No, to vypadá, jako kdyby to byly nějaký sportovní výsledky celý malý země teda. A asi to dělají zodpovědně, no. Dělají zodpovědně. Mě jste překvapila tím, že vy jste šla na mateřskou dovolenou, protože jste porodila dcerku Lucinku, že jo? Hmm. Teď jsou jí dva roky. No, budou. Budou. Ale to jednak je u sportovců nezvyklý, ne? A tak jako já myslím, že jako úplně ne. V takovým úspěšným tahu, když jste, tak najednou říct, prosím vás, přestávka, budu rodit. No, tak já jako jsem to u sportovky strašně málo kdy zažil. Pavel vždycky říká, až dovrhám, tak potom teprve budu rodit, že jo? No víte nebo co, já jsem to měla naplánovaný taky trošku jinak, ale ona si to příroda zařídila tak, podle svýho. Tak a ono to bylo nějak nedlouho po olympiádě, že jo? No a dokonce to bylo těsně před novou sezónou, na kterou jsem se ještě připravovala, trénovala a najednou byla Lucinka na cestě, tak jsem prostě přestala závodit. Kdy ona se narodila?
A rodila se 2. července. Července, to je 7. 10 dní po termínu, když tak. Jo. Olympiáda končila kdy? Ne, tak olympiáda končila už v únoru a ještě hodně vody uběhlo, hodně kilometrů jsem naběhala a bylo to někdy až září, to dopadlo, no. Pokud já teda vím. Počkejte, co dopadlo? No, jako, že se ta Lucinka jako... Jo, takhle, že jste přišla do jiného stavu? Tak, no. Aha, já právě jsem si říkal, jestli to není nějaká vzpomínka na olympiádu. Tak tam se asi žije trošku tak jako kolektivnější, ne? A co tak, tam sjedete všichni sportovci? Jo, tak tam to funguje dobře, tam je výborná. Tam je atmosféra samozřejmě přátelská, ale... No tak asi hodně, ne? Ale zrovna na olympiádě v Salt Lake City, na té poslední, tam já už jsem bydlela mimo olympijskou vesnici sama, tak to mě nikdo podezírat nemůže, že to jako bylo jen tak někde... A proč někde... jste si takhle samotařila tam? No, protože to bylo lepší pro mé výkony. Jo. Myslím, ty sportovní teda. Jo, ale vy jste hodná, že to držíte, to téma. Jsem z něj na chvilku vypadl, babu. Jsem se nechal okouzlit tím sportem, víte. Jo. Ale vy prý... A já o vás četla, že vy sport moc ne teda, jako. Já jsem si o vás taky něco zjistila a tam... Já sport, jo? No, já jsem strašný sportovní fanoušek. Tam se aktivně teda, jako. Aktivně, no tak rekreačně jenom tak. No. Ještě se ptejte klidně. Tak ono v těch vašich tabulkách se leda, co se zajímavého taky vyčte. Jo? No. Co vás zaujalo? No tak jako třeba, že jste nám tajil toho syna tak dlouho. Já ho netajím. Já o něm nevěděl. Já tajím jenom tatínka. Tak když on se ozve ve 28, až tak jak to mám vědět? Jo? Ale já tady hledám, že bychom si našli něco na otírání, víte, protože tady asi bude teploučko, teda mě, jo, už to mám. Topíte tady dneska pěkně, no. Ne, já netopím, ale zároveň ukážeme lidem, jak se proměním během toho pořadu žabáka v podstatě. Ale vám jsem nalil vodu, abyste nebyla dehydrovaná, takže já jsem se tady nachystal na to naše sezení. To už by bylo dneska podruhé. Ale kluk se mi ozval takhle pozdě a čekám další, uvidíme, kdo se... Vy máte poměrně takový široký realizační tým, že jo, který potřebujete. Koho máte všechno v tom týmu? Jako, co tam ty lidi dělají? Tak na prvním místě trenéra, potom no, samozřejmě potom manažerskou skupinu, potom fyzioterapeut, který je... A fyzioterapeut dělá co třeba? No ten třeba, když mě tak obden něco bolí, tak prostě mě musí něco se mnou udělat, aby to bolet přestalo, abych mohla znova trénovat. No. Mazač lyží. Mazač lyží. To by, mazač lyží, to je klíčová postava. No, u mě jo, no tím jsem bavila celý národ asi půl roku. Jo, jo, to je ten švédský? Ano. Jo, o tom jsem taky čet. No. Čili tomu se říká servicemen, jo? Ano. Jo, oni vám ho nechtěli proplácet, toho Švéda, jo? No, oni mi ho ani neproplatili. Ne, a proč je Švéd, nebo co? Byl drahý? No, trošku dražší, ano. No, a když dobře maže, ne? No, tak víte, jak to je u nás. No ne, a umějí také Češi mazat jako tenhle Švéd? No asi ne, když vy vyhráváte s tímhle švédským mazáním. Ježíš, to... Já bych se těch Čechů strašně nerada dotkla. To, ne, to ne, no, ale mazat neumějí asi, že jo. Kdyby to uměli, abyste neměla Švéda přece. Ne, tak my jsme mysleli, že občas by třeba znám mohl v něčem pomoct, co třeba my v Čechách neumíme. Tak... Vysvětlete mi to. On vám maže tak, že jako on ví, kudy poběžíte teda. No. Vás rozesmálo, jo? No to většinou víme všichni, kudy poběžíme, no. To je pravda. To je pravda, čili i servismentový. A teďko, vy máte profil té trati, jako nebo co? A on podle toho to má jako na stole a teď maže, říká, tohle je to údolí, jo, a natahuje tam ten vosk na údolí. Ne, on maže pak bude ten stoupák, takže vezme jiný, nebo jak to je? Ne, on maže podle teploty, struktury, kvality závodníka, dobře. Podle počasí hlavně. No, tak to pojďme projít. Ráno vstane, podívá se, kolik je na teploměru. No, většinou vstávám, on někdy nejde ani spát, když je start brzo ráno. No, oni ale... běžně mažou o 4 od rána. No a co, když se mu to ohřeje třeba do 8? No, to je průšvih pak, no. A co, tak to jde jako... smazat a přemazat, nebo co s tím? Ne, on někdy o 4 do 7 maže a pak se najednou on během 3 hodiny maže, v obě ty liže, 2 liže maže 3 hodiny? Ježiš, on se s ním úplně čochní, ne? On maže 1,5 hodiny jednu liži teda. No, tak je dlouhá? Maximálně 2 metry, no. 2 metry.
A to se mažou ještě jenom kousky těch lyží. Jenom kousky těch lyží. No ale čili on tam nanáší ty vrstvy podle toho. No a pak se za půl hodiny oteplí a může se to dělat všechno znova, no a pak je jako rachot, pak se to nestíhá třeba. No ne, ale dělá to takhle zhruba, jak jsem říkal, že tam dá vrstvu třeba na ten sešup dolů, říká, pak bude ta rovinka, tak to tam. No to ne, to podle profilu tratě se moc nemá, že to se spíš maže podle toho sněhu. Podle sněhu a teploty. A podle kvality závodníka jste říkala? No, tak ono třeba na klasiku, každý závodník je jinak dobrý s tím odrazem, jo. Já třeba jsem na tom s odrazem spíš hůř, tak potřebuji mít lyže namazaný, my tomu říkáme na tutovku, jako aby to líp stoupalo, někdo je zase... No, stoupání je strašně důležité. No. Jenže ono, když se to dobře namaže na stoupání, tak to pak zase míně jde z kopce. To je problém zase. No a to nejde tam prohodit lyže nebo něco, to se nesmí během závodu. Že byste si to jenom hodili, no tak... Úkol to třeba jde, ne? Oni nám to tam tak jako na startu o razítku, jo, a v cíli to razítko musíme ukázat na těch lyžích. Na těch lyžích? Opravdu? To se takhle kontroluje? No ale vy máte teda lyže, na který jste zvyklá, nějakou značku a všechno vlastně, co máte na sobě. A to je zároveň vlastně součástí taky reklamy, že jo? Vždycky. Já jsem četl, mě zaujalo, že vám nechtěli uvolnit plochu na reklamu, jako na vás, ale plochu. Na mě na oblečení. Na jako, oblečení, no. Čili vy to máte tak, že je plocha na vás. My máme... A ta se prodává. No. A teďko něco se ale neprodává, hlava protože... se prodává, ramena. Hlava se prodává, to je volná hlava. Stehna se prodává. A jak to je, co je dražší, stehna nebo hlava třeba? No, jako to se možná liší taky, ne? No, liší, no, suverénně nejdražší je hlava, no. Hlava je nejdražší? Ta je dost vidět, tak jako... No počkejte, ale na hlavě, tak vy máte něco na hlavě, ne? No, čepici. Čepici. Čili myslíte, a na je tady takhle to místo. Tam je logo nějaký no, teda. No a to je nejdražší. To je nejdražší. A to bývá ale zablokovaný už často, ne? Nebo zarezervovaný pro nějakého generálního sponzora nebo no, co? No tak jako samozřejmě, no. Tak pro toho nejlepšího, no. Pro toho, tak čili to je nejlepší flek. A nejhorší asi vzadu. Pak už. Pak jsem si všiml, že vy máte Lucinku a řekla jste, že nikdy neprozradíte, kdo je otcem, že jo? Mm. To je pěkný. Ano, tak. Proč ne, že otce, komu do toho taky? Právě, no. A teďko si stavíte nějaký svůj sen, domek s penzionem na Šumavě? No, už je hotový. Už je hotový, no. A tam bude penzion? Tak já tam bydlím a je tam i vlastně část s apartmány. Jako na pronájem. Mm. Čili kdybych tam chtěl přijet, tak si to můžu pronajmout? No, můžete, ale jako nejsme úplně levný. Ještě to nemáte hotový, ne? No, ale tak už teď jsme drahý. Už teď jste drahý, jo. Si vy nejste snílek trošku. Ale máme to tam dost pěkný. Jo. A bude tam kompletní vybavení vevnitř? No, tak jako, myslím si, že tam je úplně všechno. Ale úplně já... všechno? To ve vašem případě bude nějaká posilovna, ne? Bazének. Bazének, aha. Slovníčka. No, dobrý bydlení, ne? No. No a co to tak bude stát pokoj teda? No teď musíte taky umět to prodávat, tak co to bude stát ten pokoj? Já kdyby byl nějaký zájemce, já bych ho odkázala na někoho jiného. No ale tak odhadem mě řekněte, dejme tomu, kdybych tam chtěl přiletět teď na zimu, tak... Pane Kraus, pro vás by to bylo gratis. Ale... Ne gratis, kolik by to tak stálo, ne, no. Říkám pro vás gratis a budete o nás pěkně mluvit. Ne dvoulůžkovej pokoj, no, kolik? To my tam nemáme dvoulůžkovej. Tak jedno lůžák, no. Ty tam taky nejsou. Taky tak tří lůžák. Osmi lůžák. Tak jenom osmi lůžák? To je osmi lůžák, jenom jiný výběr tam není? Ne, to jsou různé... To je jako normální penzion, co plánuje? Ne, ubytovna to není, je to jako fakt docela luxusní penzion, ale... No to vidím. To je... Tam se sejde 8 boháčů. A budou bydlet na palandách. Bydlej na palandách a pak ne. Řeknu. Ty bohatej, nechrápej tolik, prosím. Čili to zase nebude ale tak drahý ten osmý lůžák, ne? Takhle, vy myslíte, celkově to bude drahý, ale na jednoho to nepřijde tak na moc, ne? Ne, to jsou apartmány, které mají 4 až 8 míst a v tom apartmánu, myslím, když má někdo velkou rodinu jako vy třeba, no. Tak se tam bohatě vejdete se všema synama. Dobře, co to stojí? Já vám dám telefon, ale... Ne, já bych chtěl vědět, co to stojí, ten pokoj. Já to nevím, to řeší zase někdo jiný, to je... No, tak já tomu dělám plus, reklamu. No, tak je to na Šumavě, ne? Tak nějaký... Je to na Šumavě, že jo? Na Šumavě, no. No. Tak víte v okolí, co to tak stojí, tak tohle bude pofouzdraší, o ty vaše medaile, ne? Na rok, víte, a na díl, jako na dlouhodobě, že tam budete jezdit na chalu, jak na chalupu. Já bych chtěl, aby tam ty lidi do toho osmi lůžáku jezdili dlouhodobě. No. Jakože on to nebude na jednu noc penzion. Ne, ani. Jo, takže si to třeba pronajmu na 3 roky? Třeba. A budete to tam mít s bazénem taky. Čili je to drahý a vy chcete ještě, aby tam lidi jezdili na dlouho. Jo. Někdo ekonomii dělal kolem vás tak?
A zase, když tam bude jezdit na dlouho, tak to bude o to levnější. Já vím, a vám někdo radí s tím letím obchodováním? No, myslím, když to plánujete, tu stavbu a teďko... Tak my jsme si to tak naplánovali, no. Takhle jste si to naplánovali. S partnerem asi. Taky, no. No ne, byl to nějaký ekonom? No, ekonom... Protože by vám řekl, no, když to bude drahý, tak to nikdo nebude mít... Studovaný ekonom. Studovaný ne ekonom. To znamená, tak, že tomu trochu rozumí. No, trošku jo, no. Tak je pravda, že jsme nikdy nepodnikali v, jako hoteli a že nejsme. To je trošku vidět. Ale fakt přijďte, já myslím, že se vám bude líbit. No ne, vy říkáte, tak přijďte, ale zatím jste mě vysvětlila, že teda osmi lůžák a na dlouho, hele, tak... Já za tolik času myslím... nemám, jak tam šel na tři roky. Já jsem u Neumannový na tři roky v osmi lůžák. Ale můžu tam být s celou rodinou, že jo? Ne. Já myslím, jako, když se vám ta rodina bude rozrůstat, takže tam v pohodě budete mít pohodlí i, ne, i s tou velkou rodinou. Když bych tam vzal ještě tu rodinu, tak pak za všechny v té rodině, abych je živil, ještě když budou oni u vás penzionu, že jo? To není tak jednoduchý, rozumíte? Stáhnout 8 lidí z pracovního procesu. To musíte být trošku za vodou, no, abyste tam mohl přijet. Člověk vám se může jenom, když je člověk trochu za vodou. Malinko. To by se tak možná mohlo jmenovat. Za vodou. Bude to být nějaký název? Tak nějaké jo, ale... To... Jak se to bude jmenovat asi? Máte něco? No, tak my jsme zatím řešili takové ty důležitější věci, jako jak to postavit a tak. Já to jo chápu, ale jestli máte nějakou představu třeba. No, tak asi jako... Je to trošku, no, to ne, to ne. Za chvíli už zase vítězka nebudu, aby si lidi by tak si ubývalé mysleli... vítězky se doplní pak tam. Tam dají v noci, ne, ona ráno, už to je ubývalé, no. Tak zatím jako u Kačenky, že jo, třeba. U Kačenky? No a výhledově to třeba přejmeme. Taková soda u Kačenky. Si představuji, jak potkám v Praze někoho nahýho a říkám, co tady děláte, říkám, byl týden u Kačenky. No ale my zase, když si to zaplatíme, mu nabídneme služby za to. Jaký? Tak jako to vybavení už jsme jmenovali, pak může přijít jako do hospody, ta bude jenom pro něj, tam si natočí pivo. Čili vy se o to nebudete ani starat, o ty hosty, jo? No. Pivo máš dole. To ne, může tak... si sám ustlat. Ne, to ne, to jako... Vypere to... si večer, když bude mít volno. To o to všechno samozřejmě bude mít postaráno, ale kdyby se tam chtěl cítit jako doma a vzpomněl se jako třeba... Proč bych to dělal? Přece nepojdu z domova, abych byl doma. Teď si vypral, vyžehlil, hele, pak se pohádal s rodinou a šel si lehnout do hospy. Kateřina Neumannová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Michal Pavlíček. Já bych zvolení chtěl říct, my se známe s Michalem tak dlouho, že to číslo radši ani říkat nebudu, protože bychom mohli způsobit určitou deziluzi některým našim mladým faninkám. A to bychom oba udělali neradi, ale Michal je můj velký životní přítel a kamarád, proto bych mu rád taky připravil takovou zvláštní možnost, že bych mu dopřál něco, co si myslím ještě žádný český televize ani v médiu nebylo. Michale, tak všichni vědí, že jsi kytarista, špičkovej solovej kytarista. Mám tady dneska dva špičkový lidi ve svém oboru a já jsem právě Michalovi řekl, že jsi byl tak hodnej, že bychom během toho hovoru pořád plynule doprovázel hrou na kytaru, protože to tady ještě nebylo a to je něco, co my s Michalem máme oba rádi. Čili Michale, nachystej si to nějak, já myslím, že už to jde. Ale kdybych byl tak hodnej a mohl by si přitom vyjadřovat ty nálady z toho rozhovoru. To nevím, jestli půjde teda, já to nejsem zvyklý mluvit při hraní. No, už to hraje. No, už to. Ale pak nejdřív to trošku sklidni, protože já bych začal pomalej. Tak. Tak dobrý, tak a prosím tě, hlídej si to, aby si pořád hrál, ale zároveň, abys mě poslouchal. Ano, muzika, ano. Musel opakovat. Čili ty seš v podstatě pro lidi dneska představitel pražského výběru, známý slavný český kapely, kytarista, ale teďko taky skladatel. A co je teďko ten, trošku to přidej. No nejde, já jsem naplno. Aha, tak trošku. Co je dneska takovej tvůj největší úspěch v poslední době, třeba v oblasti té muziky? To já si myslím, asi Malý princ. Malý princ. Balet. Balet. No. A tam si komponoval hudbu? To je taková symfonická muzika, taková fúze elektroniky. A je to takový pěkný,
vizuální. Ale hraj, jo. Valet. Jsi teď malinko hrál jako s tím mluvením. No, ale ty jsi měl velký úspěch v Anglii přece. To jasně, tak a říkal jsi, že to tady nikdo tak moc nedocení, tak no, si to tady doceň teďko. Doceň to sám. To je fajn, že jsi vzal ty brejle. Já jsem to protože pak mě nebudou věřit, že jsi to byl ty třeba. Tady ten portmán, to s tou gitarou byl ne trošku, no. Bedrník, červený bedrník. No, ale hraj, Michale. No, červený bedrník. Zvykle, červený bedrník byl. A co to je červený bedrník? To je takový britský seriál, který běžel asi ve 30 státech světa. A kolika? Ve 30 státech? Asi. A měl úspěch. No ne, ale měl velký úspěch, jo? No, měl velký úspěch. Byl jsem nominovaný taky na cenu v Anglii, na Birminghamu. A tady jsme se to nějak moc nedozvěděli, člověče. No, to je jedno. Je to jedno? No, tady. No a dneska by se asi mladí rádi zeptali, jak se naučit hrát na kytaru, protože ty hudební školu nemáš, jo? Já jsem dělal lidovku, trošku jsem jako koketoval s tou vážnou muzikou, ale jinak vlastně. Ne, tak můžeme se střídat, no. Jasně, nevím. Jinak jsem, samozřejmě ten Big Beat vlastně se moc jako naučit nedá. No ne, ale ty jsi tady byl v jednu dobu, nebo možná seš pořád, já to tak dneska nesleduju, nejlepší kytarista určitě solovej, ale kde jsi to teda nadřel? No nebo jaký jsi měl dávky, kdybych se zeptal tady jazykem Kateřiny? Jaký jsi zdával dávky? Kde jsem mazal, jo, myslíš, no, já jsem hodně... No tak doma jsi si trénoval, nebo jak jsi to dělal? Ne, no bylo v období dokonce, jako, že člověk se tou, kytara to je posedlost, to je prostě... No tak jsi hrál doma jako? No doma jsem si samozřejmě brnkal, takže jsem třeba měl takový peripety, že to už otravoval svý okolí rodinu, jak jsem se brnkal na základě třeba. No ne, ale kolik hodin zní? No tak 5 hodin. 5 hodin? Vládí 5 hodin, no. 5 hodin denně? 5 hodin denně, no. Každý den? Každý den, pokud samozřejmě byl čas, že občas jsem chodil do školy a tak. Ale teďka vlastně, když to takhle jako vydřeš, no. Tak když jsi jako starší v tomhle tom dědečkovském věku... No to je tvůj tak, problém, ne? No tak jsem dvojnásobný dědek, že jo? Tak vlastně už tu techniku máš. A třeba jsem myslel, že jsem dělal bedrníka, že jsem opravdu asi půl roku nešel na kytaru, protože jsem dělal všechno jako symfonickou muziku na klávesách. A potom jsem tu kytaru asi vzal. A za týden to tam bylo. No a jinak ty žiješ mimo Prahu, proč? Protože chci klid nějak, no. Koncentrace na práci, zahrádka, zvířátka, tak. No, čili ty jsi takový dědečkovský. Já jsem musel za nej už takový, no, no, no. A takhle, když vidíš mladou holku, inspiruje tě to nějak? No, pořád, to je věčná inspirace. Jo. No, určitě. No, ne, ale jestli jako nezačneš slzet jenom třeba, nebo... Víš, co zkuste hudebně vyjádřit, jak to na tebe přijde. No, no tak ty jsi vždycky říkal, jak tě ženy inspirujou tě pořád. Ano, to je prostě neverending story. Neverending story. No ale na tom venkově tam jich tolik třeba nevidíš, ne? Ale taky máš ve snách, že jo, se vysníš. Jo, tyhle nebo... myslíš. No. Tak tyhle ti stačí dneska ten, už. Ten skladatel nemá tak konkrétní, ten skladatel to má všechno v nějakých fantazích, abstrakcích. A tobě se zdá, holka? No, tak člověk má sny normální, no to by se nezdá v holkách. A o jakých holkách se ti zdá? Všelijakých. No například jako blondýny. A většinou krásných. No ne, krásná, to je jasný, no přece mojí vesnu očklivou. Musel být blázen, ne? Po to, když se ti stane, tak musíš jít doktorovi ráno, ale... Všeli krásný holky, to jasně, jsou to blondýny nebo brunety? Já myslím blondýny, no. Jo. Jsem na nich nejkrásnější. Oči. Oči? Oči. Duše. A čím se projevuje krásná duše? Pohlavením krásným, takovým nějakým. Čili ona se objeví, má krásný oči a hned tě hladí. No, přesně tak. Já potom já mám kytaru a složím nějakou zemi vzdálenou a tak. Ano. No a takže v holkách se ti zdá? No ne, já myslím, že to je věčná inspirace kumštíře žena. Prostě to je fascinující záležitost. No to určitě. To určitě. A ještě o něčem se ti zdá, kromě žen? Pestresně různého typu, no. Jo, ale víš co, když jsi takhle popsal, jak je ta muzika to mládí, já bych tě poprosil předveď to, prosím tě. Tak. Ukaž to, jak v té kytaře máš ten elixír. We'll be right back.
Michal Pavlíček. Michal Pavlíček, je to pravda, rázem bylo po dětkovi, je to obdivuhodný, co v tobě je energie. A ještě mi řekni, proč jsi si vzal ty brejle? Já jsem včera ctil DVDčko. No a proč jsi si vzal ty brejle? No, vlastně jsem unavený, no, mám očička takový. Máš pocit, že nemáš hezký oči? Nemám takový. Tak to teďko nech takhle, protože to je pro dnešek všechno, milí přátelé. Ať si tě aspoň někdo prohlídne. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Večer, tak já mám úplnou matlaninu v hlavě s tou Evropskou ústavou, protože mě šlo o to, ať se to přijme, ať už jsme tam, jako ať nás vezmou ve vší tichosti, protože já vycházel z toho, že jsme chudší, než oni jsme, že by nám zničili naše pěkné zákony a právo, to moc nehrozí, že by byli nedemokratický na rozdíl od nás, když oni mají demokracii 40 let a my 15, taky nehrozí, tak jsem si říkal, to by bylo fajn, kdyby jsme tam nějak se prošťouchli, což se v podstatě povedlo a stačilo ještě tu ústavu a byl by klid. Oni to ale nevzali, protože se bojí těch chudejch, jako jsme my. A jim hrozí, že přijdou o pracovní místa, protože tam vlítneme my. Čili je chápu a nás trošku nechápu, protože nám prej hrozí, že ztratíme identitu. Ovšem, já třeba identitu nejím, do identity se neoblíkám a identitu v práci neděláme, jak je rok dlouhej, čili jsem si říkal, jestli náhodou u nás ty, co jsou proti té ústavě, nejsou proti nám, ale to je můj názor, jenom takový přátelský. Tak se podíváme, co nám přinesl tento týden. Psi a kočky útočí na soudy ve Spojených státech. To je zajímavá věc, ale musím to dovysvětlit. Tady jedna babička se obrátila na soud, když jejího černobílého kocourka Joffyho rozsápal sousedův pes. Soud vyčístil Joffyho citovou hodnotu na 30 tisíc dolarů. K ním přičetl 15 tisíc za emocionální újmu, kterou babička utrpěla, a navrch přihodil 480 dolarů na pokrytí nákladů kocourova pohřbu. To mně přišlo, že u nás takovej český manžel nebo český chlap stojí jako pohřeb amerického kocoura možná. Jiný svět, jiný mrav. Sexy tanga, že nám škodí. Sexy tanga, takový ty velmi pěkný to. A co můžu? Ve Francii útočí tetřevy na lidi, to jsou celý Francouzi. Starostové obcí chtějí brát doživotní rentu. No, to chceme všichni. A nebudou to brát asi ani starostové, ani my. A vicepremiér Jan by rád zrušil pevný věk odchodu do důchodu. Jo, já myslím, že by se dalo najít řešení. Kdo by měl nárok na velký důchod, tak by šel později. A kdo by měl nárok na malej, tak dřív. A nebo je další ještě varianta, radikální důchody zrušit. To myslím, že je šance největší. To se shodnou všechny politické strany napříč. Tak. A teď dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je čtyřnásobná olympijská medailistka a mistryně světa Kateřina Neumannová.
večer. Já bych to s váma jenom prolít, Kateřino, ty vaše nejdůležitější úspěchy, čili 3x stříbro na olympiádě. No, jednou bronz. Jednou bronz a teďko čerstvě mistrovství světa, že jo. A jinak jste prej nejúspěšnější lyžař naší republiky minulého století. A teď jste ještě nějak tak lyžařka a druhá věc Česká i Československá, podle mě. A teď jste královna bílé stopy, nebo jak se tomu říká? No, tak těchto titulů mám víc, těch víc, si tolik necením. No. Ne, já jsem se koukal na vaše webové stránky, kde máte všechny ty vaše vyznamenání a to jsou tabulky, to vypadá jak statistika. Jo. No, to vypadá, jako kdyby to byly nějaký sportovní výsledky celý malý země teda. A asi to dělají zodpovědně, no. Dělají zodpovědně. Mě jste překvapila tím, že vy jste šla na mateřskou dovolenou, protože jste porodila dcerku Lucinku, že jo? Hmm. Teď jsou jí 2 roky. No, budou. Budou. Ale to jednak je u sportovců nezvyklý, ne? A tak jako já myslím, že jako úplně ne. V takovým úspěšným tahu, když jste, tak najednou říct, prosím vás, přestávka, budu rodit. No, tak já jako jsem to u sportovky strašně málo kdy zažil. Pavel vždycky říká, až dovrhám, tak potom teprve budu rodit, že jo? No víte nebo co, já jsem to měla naplánovaný taky trošku jinak, ale ona si to příroda zařídila takhle, podle svýho. Tak a ono to řekla bylo nějak nedlouho po olympiádě, že jo? No a dokonce to bylo těsně před novou sezónou, na kterou jsem se ještě připravovala, trénovala a najednou byla Lucinka na cestě, tak jsem prostě přestala závodit. Kdy ona se narodila? Narodila se 2. července. Července, to je 7. 10 dní po termínu, když tak. Jo. Ale olympiáda končila kdy? No. Ne, tak olympiáda končila už v únoru a ještě hodně vody uběhlo, hodně jo, kilometrů tak jsem jo naběhala a bylo to někdy až září, to dopadlo, no. Pokud já teda vím. Počkejte, co dopadlo? No, jako, že se ta Lucinka jako... Jo, takhle, že jste přišla do jiného stavu? Tak, no. Aha, já právě jsem si říkal, jestli to není nějaká vzpomínka na olympiádu. Tak tam se asi žije trošku tak jako kolektivnější, ne? Co tak, tam sjedete všichni sportovci? Jo, tak tam to funguje dobře, tam je jo výborná. Tam je atmosféra samozřejmě přátelská, ale... No tak asi hodně, ne? Ale zrovna na olympiádě v Salt Lake City, na té poslední, tam já už jsem bydlela mimo olympijskou vesnici sama, tak to mě nikdo podezírat nemůže, že to jako bylo jen tak někde... A proč jste si takhle samotařila tam? No, protože to bylo lepší pro mé výkony. Jo. Myslím, že sportovní teda. Jo, ale vy prej... Jste hodná, že to držíte, to téma. Jsem z něj na chvilku vypadl, babu. Jsem se nechal okouzlit tím sportem, víte. Jo. Ale vy prej... A já u vás četla, že vy sport moc ne teda, jako. Já jsem si u vás taky něco zjistila a tam... Jsem... Já sport, jo. Já sport, jo. Jo. No, já jsem strašný sportovní fanoušek. Tam se aktivně teda, jako. Aktivně, no tak rekreačně jenom tak, no. Ještě se ptejte klidně. Ale tak ono v těch vašich tabulkách se leda co zajímavého taky vyčte. Jo? No. Co vás zaujalo? No tak jako třeba, že jste nám tajil toho syna tak dlouho. Já jo. Netajil. Jo. Já o něm nevěděl. Já tajím jenom tatínka. Tak když on se ozve ve 28, až tak jak to mám vědět, jo? Ale já tady hledám, že bychom si našli něco na otírání, víte, protože tady asi bude teploučko, teda mě, jo, už to mám. Topíte tady dneska pěkně, no. Ne, já netopím, ale zároveň ukážeme lidem, jak se proměním během toho pořadu žabáka v podstatě. Ale vám jsem nalil vodu, abyste nebyla dehydrovaná, takže já jsem se tady nachystal na to naše sezení. To už by bylo dneska podruhé. Ale kluk se mi ozval takhle pozdě a čekám další, uvidíme, kdo se... Vy máte poměrně takový široký realizační tým, že jo, který potřebujete. Koho máte všechno v tom týmu? Jako, co tam ty lidi dělají? Tak na prvním místě trenéra, potom no, samozřejmě potom manažerskou skupinu, potom fyzioterapeut, který a je... A fyzioterapeut dělá co třeba? No ten třeba, když mě tak obden něco bolí, tak prostě mě musí něco se mnou udělat, aby to bolet přestalo, abych mohla znova trénovat. No. Mazač lyží. Mazač lyží. To by, mazač lyží, to je klíčová postava. No, u mě jo, no. No tím jsem bavila celý národ asi půl roku. Jo? Jo, to je ten švédský? Ano. Jo, o tom jsem taky čet. No. Čili tomu se říká serviceman, jo? Ano. Jo, oni vám ho nechtěli proplácet, toho Švéda, jo? No, oni mi ho ani neproplatili. Ne, a no. Proč je Švéd, nebo co? Byl ne, drahý? No, trošku dražší, ano. No, a když dobře maže, ne? No, no, tak víte, jak to je u nás. No ne, a umějí také Češi mazat jako tenhle Švéd? No, asi ne, když vy vyhráváte s tímhle švédským mazáním. Ježiš, to...
to já bych se těch Čechů strašně nerada dotkla. To ne, to ne, no, ale mazat neumějí asi, že jo. No kdyby to uměli, abyste neměla Švéda přece. Ne, tak my jsme mysleli, že občas by třeba z nám mohl v něčem pomoct, co třeba my v Čechách neumíme. Tak... Vysvětlete mi to. On vám maže tak, že jako on ví, kudy poběžíte teda. Mas rozesmálo, jo? No to většinou víme všichni, kudy poběžíme, no. To je pravda. To je pravda. Čili i servismentový. A teďko, vy máte profil té trati, jako nebo co? A on podle toho to má jako na stole a teď maže, říká, tohle je to údolí, jo. A natahuje tam ten vosk na údolí. Ne, on maže pak bude ten stoupák, takže vezme jiný. Nebo jak to je? Ne, on maže podle teploty, struktury, kvality závodníka. Dobře. Podle počasí hlavně. No, tak to pojďme projít. Ráno vstane, podívá se, kolik je na teploměru. Většinou stávám, on někdy nejde ani spát, když je stát brzo ráno. No, oni ale... běžně mažou o 4 od rána. No a co, když se mu to ohřeje třeba do 8? No, to je průšvih pak, no. A co, to tak to jde jako... smazat a přemazat, nebo co s tím? Ne, on někdy o 4 do 7 maže a pak se najednou během půl hodiny... 3 hodiny maže, obě ty liže, dvě liže maže 3 hodiny? Ježiš, on se s ním úplně čochní, ne? On maže 1,5 hodiny jednu liži teda. No, tak je dlouhá? Maximálně 2 metry, no. 2 metry? Hmm. A to se mažu ještě jenom kousky těch lyží. Jenom kousky těch lyží. No ale čili on tam nanáší ty vrstvy podle no, toho... No a pak se za půl hodiny oteplí a může se to dělat všechno znova, no a pak je jako rachot, pak se to nestíhá třeba. No ne, ale dělá to takhle zhruba, jak jsem říkal, že tam dá vrstvu třeba na ten sešup dolů, říká, pak bude ta rovinka, tak to tam... No to ne, to podle profilu tratě se moc nemá, že to se spíš maže podle toho sněhu. Podle sněhu a teploty. A podle kvality závodníka jste říkala? No, tak ono třeba na klasiku, každý závodník je jinak dobrý s tím odrazem, jo. Já třeba jsem na tom s odrazem spíš hůř, tak potřebuji mít lyže namazaný, my tomu říkáme na tutovku, jako aby to líp stoupalo, někdo je zase... No, stoupání je strašně důležité. No. Jenže ono, když se to dobře namaže na stoupání, tak to pak zase míně jde z kopce. To je problém zase. No a to nejde tam prohodit lyže nebo něco, to se nesmí v závodě. Že byste si to jenom hodili, no tak. Úkol to třeba jde, ne? Oni nám to tam tak jako na startu o razítku, jo, a v cíle to razítko musíme ukázat na těch lyžích. Na těch lyžích? Mm. Opravdu? To se takhle kontroluje? Mm. No ale vy máte teda lyže, na který jste zvyklá, nějakou značku a všechno vlastně, co máte na sobě. Mm. A to je zároveň vlastně součástí taky reklamy, že jo? Vždycky. Já jsem četl, mě zaujalo, že vám nechtěli uvolnit plochu na reklamu, jako na vás, ale plochu. Na mě na oblečení. Na oblečení, jo. Čili vy to máte tak, že je plocha na vás. My máme... A ta se prodává. No. A teďko něco se ale neprodává, hlava protože... se prodává, ramena. Hlava se prodává, to je volná hlava. Stehna jo. Se prodává. A jak to je, co je dražší, stehna nebo hlava třeba? No, jako suverení. To se možná liší taky, ne? No, liší, no, suverení nejdražší je hlava, no. Hlava je nejdražší? Ta je dost vidět, tak jako... No počkejte, ale na hlavě, tak vy máte něco na hlavě, ne? No, čepici. Čepici. Čili myslíte, a na tý je tady takhle to místo. Tam je logo nějaký no, teda. No a to je nejdražší. To je nejdražší. A to bývá ale zablokovaný už často, ne? Nebo zarezervovaný pro nějakého generálního sponzora nebo no, co? No tak jako samozřejmě, no. Tak pro toho nejlepšího, no. Pro toho, tak čili to je nejlepší flek. A nejhorší asi vzadu. Pak už. Pak se si všim, že vy máte Lucinku a řekla jste, že nikdy neprozradíte, kdo je otcem, že jo? Hmm. To je pěkný. Ano, tak. Proč ne, že otce, komu do toho tak? Právě, no. A teďko si stavíte nějaký svůj sen, domek s penzionem na Šumavě? No, už je hotový. Už je hotový. A tam bude penzion? Tak já tam bydlím a je tam i vlastně část s apartmánama. Apartmány. Jako na pronájem. Hmm. Čili kdybych tam chtěl přijet, tak si to můžu pronajmout? No, můžete, ale jako nejsme úplně levní. Ještě to nemáte hotový, ne? No, ale tak už teď jsme drahý. Už teď jste drahý, jo. Si vy nejste snílek trošku. Ale máme to tam dost pěkný. Jo. A bude tam kompletní vybavení vevnitř? No, tak jako, myslím si, že tam je úplně všechno. Ale úplně všechno? To ve vašem případě bude nějaká posilovna, ne? Bazének. Bazének, aha. Sauníčka. Dobrý bydlení, ne? No. No a co to tak bude stát pokoj teda? No tak musíte taky umět to prodávat, tak co to bude stát ten pokoj? Já kdyby byl nějaký zájemce, já bych ho odkázala na někoho jiného. No a tak odhadem mě řekněte, dejme tomu, kdybych tam chtěl přiletět teď na zimu, tak... Pane Kraus, pro vás by to bylo gratis. Ale... Ne gratis, kolik by to tak stálo, ne, no. Říkám pokoj. Pro vás gratis a budete o nás pěkně mluvit. Ne, dvoulůžkovej pokoj, no, kolik? To my tam nemáme dvoulůžkový. Tak jedno lůžák, no. Ty tam taky nejsou. Taky tak 3 lůžák. 8 lůžák. Tak jenom 8 lůžák?
To je osmilužák, jenom jiný výběr tam není? Ne, to jsou různé... To je jako normální penzion, co plánuje? Ne, ubytovna to není, je to jako fakt docela luxusní penzion, ale... No to vidím. To je... Tam se sejde 8 boháčů. A budou bydlet na palandách. Bydlej na palandách a pak ne, ne, ne. Ty bohatej, nechrápej tolik, prosím. Čili to zase nebude ale tak drahý ten osmilůžák, ne? Takhle, vy myslíte, celkově to bude drahý, ale na jednoho to nepřijde tak na moc, ne? Ne, to jsou apartmány, které mají 4 až 8 míst a v tom apartmánu, myslím, když má někdo velkou rodinu, jako vy třeba, no, tak se tam bohatě vejdete se všema synama. Dobře, co to stojí? Já vám dám telefon a... Ale... Ne, já bych chtěl vědět, co to stojí, ten pokoj. Já to nevím, to řeší zase někdo jiný, to je... No, tak já tomu dělám minus, reklamu. No, tak je to na Šumavě, ne? Tak nějaký... Je to na Šumavě, že jo? Na Šumavě, no. No. Tak víte v okolí, co to tak stojí, tak tohle bude pofouzdraší, o ty vaše medaile, ne? Na rok, víte, a na díl, jako na dlouhodobě, že tam budete jezdit na chalu, jak na chalupu. Já bych chtěl, aby tam ty lidi do toho osmi lužáku jezdili dlouhodobě? No. Jakože on to nebude na jednu noc penzion? Ne, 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 ani... Jo, takže si to třeba pronajmu na 3 roky? Třeba. A budete to tam mít s bazénem taky. Čili je to drahý a vy chcete ještě, aby tam lidi jezdili na dlouho. Jo. A někdo ekonomii dělal kolem vás takhle? A zase, když tam bude jezdit na dlouho, tak to bude o to levnější. Já vím, a vám někdo radí s tímhletím obchodováním? No, tak... Jako myslím, když to plánujete, tu stavbu a teďko... Tak my jsme si to tak naplánovali, no. Takhle jste si to naplánovali. S partnerem asi. Taky, no. No ne, byl to nějaký ekonom? No, ekonom... Protože tak... by vám řekl, no, on, když to bude drahý, tak to nikdo nebude mít... Studovaný ekonom. Studovaný ne ekonom. To znamená, tak... že tomu trochu rozumí. No, trošku jo, no. Tak je pravda, že jsme nikdy nepodnikali v, jako hoteli a že nejsme. To je trošku vidět. Ale fakt přijďte, já myslím, že se vám bude líbit. No ne, vy říkáte, tak přijďte, ale zatím jste mě vysvětlila, že teda 8 lůžák a na dlouho, hele, tak... Já za tolik času myslím... nemám, jak tam šel na 3 roky. Šel, já jsem u Neumannovy na 3 roky v 8 lůžák. Ale můžu tam být s celou rodinou, že jo? Ne. Já myslím, jako, když se vám ta rodina bude rozrůstat, takže tam v pohodě budete mít pohodlí no, i s tou velkou rodinou. Když bych tam vzal ještě tu rodinu, tak pak za všechny v té rodině, abych je živil, ještě když budou oni u vás penzionu, že jo? To není tak jednoduchý, rozumíte? Stáhnout 8 lidí z pracovního procesu. To musíte být trošku za vodou, no, abyste tam mohl přijet. Člověk vám se může jenom, když je člověk trochu za vodou. Malinko. To by se tak možná mohlo jmenovat. Za vodou. Bude to no, být nějaký název? Tak nějaké jo, ale... To... Jak se to bude jmenovat? Asi máte něco? No, tak my jsme zatím řešili takové ty důležitější věci, jako jak to postavit a tak. To je chápu, ale jestli máte nějakou představu třeba. No, tak asi jako... Je to, vítězky, je to trošku, nebo... no to ne, to ne. To za chvíli už zase vítězka nebudu, no. Aby si lidi by no, tak si ubývalé vítězky se doplní pak tam. Já tam myslím... dají v noci, ne, ona ráno, už to je ubývalé, no. Tak zatím jako u Kačenky, že jo, třeba. U Kačenky? No a výhledově to třeba přejmeme. Taková soda u Kačenky. Si představuji, jak potkám v Praze někoho nahýho a říkám, co jí děláte, říká, byl týden u Kačenky. No ale my zase, když si to zaplatíme, mu nabídneme služby za to. Jaký? Tak jako to vybavení už jsme jmenovali, pak může přijít jako do hospody, ta bude jenom pro něj, tam si natočí pivo. Čili vy se o to nebudete ani starat, o ty hosty, jo? No. Pivo máš dole. To ne, může tak... si sám ustlat. Ne, to ne, to jako... Vypere ty... si večer, když budeme mít volno. O to všechno samozřejmě bude mít postaráno, ale kdyby se tam chtěl cítit jako doma, vzpomněl se jako třeba... Proč bych to dělal? No, přece nepojedu z domova, abych byl doma. Teď si vypral, vyžehlil, hele, pak se pohádal s rodinou a šel si lehnout do hospůda. Kateřina Neumannová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Michal Pavlíček. Já bych s dovolením chtěl říct, my se známe s Michalem tak dlouho, že to číslo radši ani říkat nebudu, protože bychom mohli způsobit určitou deziluzi některým našim mladým faninkám. A to bychom oba udělali neradi, ale Michal je můj velký životní přítel a kamarád, proto bych mu rád taky připravil takovou zvláštní možnost.
že bych mu dopřál něco, co si myslím ještě žádný český televiz ani v médiu nebylo. Michale, tak všichni vědí, že jsi kytarista, špičkovej solovej kytarista. Mám tady dneska dva špičkový lidi ve svém oboru a já jsem právě Michalovi řekl, že jsi byl tak hodnej, že bychom během toho hovoru pořád plynule doprovázel hrou na kytaru, protože to tady ještě nebylo a to je něco, co my s Michalem máme oba rádi. Čili Michale, nachystej si to nějak. Já myslím, že už to jde. Ale kdybych byl tak hodný, a mohl by si přitom vyjadřovat ty nálady z toho rozhovoru. To nevím, jestli půjde teda, já to nejsem zvyklý mluvit při hraní. No, už to hraje. Už to. Ale pak nejdřív to trošku sklidni, protože já bych začal pomalej. Tak. Tak dobrý, tak a prosím tě, hlídej si to, aby si pořád hrál, ale zároveň, abys mě poslouchal, ano, musel opakovat. Čili ty seš v podstatě pro lidi dneska představitel pražského výběru, známý slavný český kapely, kytarista, ale teďko taky skladatel. A co je teďko ten, trošku to přidej. No nejde, já jsem naplno. Aha, tak trošku. Co je dneska takovej tvůj největší úspěch v poslední době, třeba v oblasti té muziky? Já si myslím, asi Malý princ. Malý princ. Balet. Balet. No. A tam si komponoval hudbu? To je taková symfonická muzika, taková fúze elektroniky. A je to takový pěkný vizuální. Ale hraj, jo. Balet. Jsi teď malinko hrál jako s tím mluvením. No, ale ty jsi měl velký úspěch v Anglii přece. No, jasně, tak a říkal jsi, že to tady nikdo tak moc nedocení, tak no, si to tady doceň teďko. Doceň to sám. To je fajn, že jsi vzal ty brejle. Protože pak mě nebudou věřit, že jsi to byl ty třeba. Tady ten port má to s tou kytarou, byl ne trošku, no. Bedrník, červený bedrník. No, ale hraj, Michale. Červený bedrník. Červený bedrník byl. A co to je červený bedrník? To je takový britský seriál, který běžel asi ve 30 státech světa. A kolika? Ve 30 státech? Asi. A měl úspěch. No ne, ale měl velký úspěch, jo? No, měl velký úspěch. Byl jsem nominovaný taky na cenu v Anglii, na Birminghamu. A tady jsme se to nějak moc nedozvěděli, člověče. No, to je jedno. Je to jedno? No, tady. No a dneska by se asi mladí rádi zeptali, jak se naučit hrát na kytaru, protože ty hudební školu nemáš, jo? Já jsem dělal lidovku, trošku jsem jako koketoval s tou vážnou muzikou, ale jinak vlastně. Ne, tak můžeme se střídat, no. Jasně, dobře. Jinak jsem, samozřejmě ten Big Beat vlastně se moc jako naučit nedá. No ne, ale ty jsi tady byl v jednu dobu, nebo možná seš pořád, já to tak dneska nesleduju, nejlepší kytarista určitě solovej, ale kde jsi to teda nadřel? No nebo jaký jsi měl dávky, kdybych se zeptal tady jazykem Kateřiny? Jaký jsi zdával dávky? Kde jsem mazal, jo, myslíš? No, já jsem hodně... No, tak doma jsi si trénoval, nebo jak jsi to dělal? Ne, no bylo v období dokonce, jako, že člověk se tou, kytara to je posedlost, to je prostě... No tak jsi hrál doma jako? No doma jsem si samozřejmě brnkal, takže jsem třeba měl takový peripety, že to už otravoval s mý okolí rodinu, jak jsem si brnkal na základě třeba. No ne, ale kolik hodin denně třeba? No tak 5 hodin. 5 hodin? Vládí 5 hodin, no. 5 hodin denně? 5 hodin denně, no. Každý den? Každý den, pokud samozřejmě byl čas, že občas jsem chodil do školy a tak. Ale teďka vlastně, když to takhle jako vydřeš, no, tak když jsi jako starší v tomhle tom dědečkovském věku... No to je tvůj tak, problém. No tak jsem dvojnásobný dědek, že jo. Tak vlastně už tu techniku máš. A třeba se mi stalo, že jsem dělal bedrníka, že jsem opravdu asi půl roku nešel na kytaru, protože jsem to dělal všechno jako symfonickou muziku na klávesách. A potom jsem tu kytaru asi vzal. A za týden to tam bylo. No a jinak ty žiješ mimo Prahu, proč? Protože chci klid nějak, no. Koncentrace na práci, zahrádka, zvířátka, tak. No, čili ty jsi takový dědečkovský. Já jsem usazený už takový, no, no, no. A takhle, když vidíš mladou holku, inspiruje tě to nějak? No, pořád, to je věčná inspirace. Jo. No, už jsi. No, ne, ale jestli jako nezačneš slzet jenom třeba, nebo... Víš co, zkuš to hudebně vyjádřit, jak to na tebe přijde. No, no tak ty jsi vždycky říkal, jak tě ženy inspirujou, inspirujou tě pořád. Ano, to je prostě neverending story. Neverending story. No ale na tom venkově tam jich tolik třeba nevidíš, ne? Ale tak je máš ve snách, že jo, se vysníš. Jo, tyhle a... myslíš. No. Tak tyhle ti stačí. Tak teď ten skladatel nemá tak konkrétní, ten skladatel to má všechno v nějakých fantazích, abstrakcích. A tobě se zdá, holka? No, no, tak člověk má sny normální, no to by se nezdá v holkách. A o jakých holkách se ti zdá? Všelijakých.
No například jako blondýny. A většinou krásných. No ne, krásná, to je jasný, no přece mojí vesnu ošklivou. Sebej blázen. Po to, když se ti stane, tak musíš jít doktorovi ráno. Ale... Čili krásný holky, jasně, jsou to blondýny nebo brunety? Já myslím blondýny, no. Jo. Jsem na nich nejkrásnější. Oči. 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 Duše. Oči se prvé krásná duše. Pohlavením krásným, takovým nějakým... Čili ona se objeví, má krásný oči a hned tě hladí. No, no přesně tak. A já potom ráno vemu kytaru a složím nějakou zemi vzdálenou a tak. Ano. No a takže v holkách se ti zdá? No ne, já myslím, že to je věčná inspirace Kunštíře žena. Prostě to je fascinující záležitost. No to určitě. To určitě. A ještě o něčem se ti zdá, kromě žen? Pestresně různého typu, no. Jo, ale víš co, když jsi takhle popsal, jak je ta muzika to mládí, já bych tě poprosil předveď to, prosím tě. Tak. Ukaž to, jak v tý kytaře máš ten elixír. Pavlíček. Michal Pavlíček, je to pravda, rázem bylo po dětkovi, je to obdivuhodný, co v tobě je energie. A ještě mi řekni, proč jsi si vzal ty brejle? Jsem včera ctil DVDčko. No a proč jsi vzal ty brejle? No, vlastně jsem unavený, no, mám očička takový... Máš pocit, že nemáš hezký oči? Nemám takový... Tak to teďko nech takhle, protože to je pro dnešek všechno, milí přátelé. Ať si tě aspoň někdo prohlídne. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. U televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím.